Ahoj dámy a pánové, pokračuji ve videu Adventní věnec. Nevím, jestli jste ho viděli, ale doufám, že jo a že se vám bude líbit. Teďka, jak vidíte, dělám ty úkoly a zapomněla jsem vám v tom minulém videu říct, že to bylo moje 4. video a tohle je teďka 5. No, není jich moc, ale můžu vám slíbit, že jich ještě bude hodně, doufám. A třeba někdy natočím video třeba u kamarádky, ještě jedno třeba, někdy až budu venku. Ale zatím jsem doma natáčím, protože by mi to máma asi nedovolila. No, ale to je jedno. No, takže doufám, že mi napíšete, jaký máte adventní věnec, nebo můžete poslat fotku. No, já jsem vám svůj už ukázala a nějaký videa jste už ode mě viděli. Takže snad se vám aspoň trochu líbily. Snažím se, co můžu, protože tohle je můj první kanál, který jsem si vytvořila, takže ty videa nechci zkazit. A abyste o mě něco věděli, tak můj táta se rozešel s tou mojí, ale to už je dávno. A předtím bydlel na radnici tady v Šumperku, kde bydlím. A tam jsme chodili každý víkend, jenže táta nevydělával hodně peněz, tak musel vzít práci v Anglii a teď je tam i můj brácha a ten druhý je tady. Takže to mám docela těžký, i když se občas slyšíme na telefonu nebo na Facebooku. A nějak to musím vždycky přežít 2-3 měsíce, ale na Vánoce tady nikdy nebývá už. A to je smutný pro mě. A když už musí jet k babičce, kde vždycky přespí, aby ráno stihla letadlo, tak je mi to prostě tak líto, že se rozbrečím a vždycky si radši zalezu do pokoje, aby mě nikdo neviděl. Tak to prostě mám. A další Vánoce to budou tak aspoň 4. Vánoce nebo 3. bez táty. A navíc mi tenhle rok umřela babička. Takže to zrovna lehký nemám. Ale co se dá dělat? Tak to bývá. No nic. Ale zbytečně to nebudu asi protahovat. Teda jestli vás nudí. A třeba zase u dalšího videa, abyste viděli, no teďka dostal sníh, ale no to je jedno. Ale můžu vám ukázat, jak to venku vypadá. Tak jo, počkej. A já vám to ukážu. Teďka tam zrovna hezky není. Takhle to tam vypadá. No, snad se vám tohle video líbilo.
Nevím, jestli se vám líbilo, ale snažím se. A chtěla jsem vám o sobě něco říct, abyste něco o mě věděli aspoň. To příští video snad bude lepší. No, budu se snažit. No nic, tak nashledanou u příštího videa a pamatujte si, tohle je moje 5. video. Nashledanou.